Strejdo, zaspívejme nějakou písničku. A jakou? No, třeba to, jak si zpívá tehdy v noci. O Jeníčkovi a o Mařence. Lehni si, Mařenko, Mařenko, hezky na záda. Uvidíš, co je to velká paráda. Dej ty svý nožičky, nožičky, hezky od sebe. Dostaneš se s Jeníčkem rovnou do nebe. Jo, šupaj, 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 tak šupej, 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 co to dá.